14. až 15. ledna navštíví Karlovarský kraj prezident České republiky Miloš Zeman. Setká se také s občany našeho regionu? Určitě, a já bych touto cestou rád pozval všechny občany, kteří mají zájem se setkat s prezidentem Milošem Zemanem v pondělí 13. až ve středu na setkání s občany a můžou tam klást samozřejmě otázky, můžou se ptát na všechny možné problémy tohoto kraje i svoje osobní. No a dovolte, abych vám řekl, kdy bude pan prezident v Karlovarském kraji a kde. Takže 13.1. bude v Jáchymově v kulturním domě od 16 hodin. Dále 13.1. v pondělí bude v 17 hodin ve Varech v Termálu. 14.1., to znamená v úterý, bude v Sokolově od 16 hodin 20 minut. 14.1. potom ještě v Chebu od 17 hodin 30, to znamená od 6. No a zakončí svoji návštěvu 15.1. ve Žluticích v kulturním domě ve 12 hodin 50 minut. V Sokolově jsem zapomněl říci, že to bude v klášterním kostele a v Chebu, že to bude kulturní centrum Svoboda. Děkuji vám za informace. Za málo, já taky děkuji.